dneska vám ukážu nejnutnější věci na mém toaletním stolku. Takže nejdřív různé krémy, pak nějaké masky, různé věci na nehty, šperky, gumičky a sponky, pak řasenky a rtěnky, no a pak už jenom stíny a různé dekorace. No a takhle vypadá výsledek. Snad jste se trochu inspirovali a budu ráda, když mi dáte like a odběr. Ahoj!